Ahoj, ukážeme si, jak nasadit udělanou holinkom bříšku. Každá má dole, pak nahoře tohle třeba golf, jo, tohle golfácka. Jasně, určitě si viděl videjko, kde to prostě mlátím, třískám, jasně tohle bylo prostě na zkoušku, ať prostě člověk vidí, co to vydrží. Ale tak, jak dostaneš nový telefon, tak neskoušíš, co vydrží, že jo? Já jsem to prostě zkoušel, aby jsem to zjistil. Normálně se nasadí prostě takhle a nahoře se prostě přidělá. Jo. Určitě, jasně, ono by to vydrželo, i to mlácení a tak dále, ale může a nemusí. Jo. Tak jsem vlastně udělal i střed. Není na tom vesměs nic těžkého. Na střed. Nejdřív zase spodek. A pak se děláme vrchy. Nejlépe prostě za tu hranu zatlačit. Takže to je takhle nějak všechno. Tak samo to vlastně uděláme. Tohle myslím RSácka. A středovou ovci nemám. Ale u RSácky to uděláme vlastně obdobně. Že já tu mám nějaký starý kus. Nasadíme. A prostě ze zadu, to ono se to docela špatně dělá jednou rukou, jo. A prostě ze zadu na to jdeme dlaní, aby jsme to krásně přidělali. Už na to jde pomaličku. Není na tom nějak nic těžkýho. Samozřejmě, jak to budeme vytahovat, zase obouchávat, ale myslím si, že tu středovku nějak nikdo nebude vytahovat, jestli se bude něco vytahovat, tak to budou ty boční. Tomu budu dodávat lízátko, zatím je nemám. Jo, tak když tak potom nějak buď to dopošlu, nebo něco to. A zase krásně podebereme a vždycky je tam svakanec. Tak aby to šlo vidět, jo, jeden, druhý. Tak samo jsou tady, jsou čtyři. No, takže to potom vždycky podebereme, ono se to jenom s jednou tu rukou fakt nedá udělat. Bříšky jsou docela dost natěsné. Jo, to jsme slyšeli jedno cvaknutí. Pojedeme takto postupně dál. Takže jak už slyšíme druhý cvaknutí a je venku. Takže to by bylo všechno.